A protože mě práce bavila a šla mi, stal jsem se už za 2 roky konzultantem. Dopoledne většinou vedu meeting s kolegy, abychom doladili zpracování daňových přiznání pro naše klienty. Odpoledne mívám schůzky s klienty. Probereme otázky z oblasti daní, které je trápí a potřebují vyřešit. Pochopitelně mohu pomoci i zahraničním klientům, kdy vedu jednání v angličtině nebo v němčině. Odpoledne musím ještě připravit odborné stanovisko pro našeho klienta a pravidelné reporty. Senior manažerem se stávám po 7leté praxi ve firmě. Ráno jedu autem rovnou ke klientovi. Mám zde jednání s managementem firmy, týkající se rozdělení zisku společnosti za minulý rok. Kromě pravidelných porad se svým 5členným týmem mívám i společnou poradu s ostatními senior manažery. Musíme se rozdělit úkoly na nových zakázkách. Následně informuji partnera. Po čase se stávám partnerem. Na dnešní schůzce bych s vámi rád projednal naši novou marketingovou strategii. Dnešní oběd mám naplánován s naším významným klientem. Tento den pro mě ještě nekončí. Jedu na Hrad na vyhlášení gentlemanské firmy roku. Ceny, jejímž jsme generálním partnerem.